ty, co se rozhodují, v čem venku vařit, bych chtěl ukázat dvě takové možnosti. Jedním z nich je vařič na tuhýlích, uváděný na trhu pod značku Esbit. Esbit je taky značka jednoho druhu tuhého lihu, těch kostek. Je to vařič z hliníku potažen teflonem. Skládá se tady z té části dole, kam se dává ten tuhý líh. Na dvě kostky jsem teď tady uvařil zhruba půl litru vody. Trvá to asi tak 12 minut, než se přivede do varu. Záží samozřejmě na větru, na teplotě venkovní. Má takové praktické ručičky skládací. To je ještě horký. Potažené nějakou gumou, takže se bez problémů dá sundat, aniž by se člověk nějak spálil. Objem té nádobky je zhruba půl litru, jak jsem říkal. Dalším vařičem je trošku něco modernějšího, také podstatně výkonnějšího. Je to vařič od firmy Coleman, plynový vařič na propan-butan, který se uvádí na trhu pod názvem F1 Lite. Vejde se složený s tou 100-gramovou bombičkou do tady toho ešusu, který má obsah zhruba litr. Vařič má asi tak 77 gramů. Dá se poměrně jednoduše rozebrat. Člověk zmrzlý ruce ovšem. Je to na závěr normálně, běžně dneska k dostání. Tady na tu 100 gramovou bombičku se dá vegetit zhruba týden při vaření jednoho čajedné polívky denně. A pokud se jde na delší túru, na těch 10 dní i víc, tak se dá přikoupit tady ta bombička 250-gramová. Ta vydrží, jak říkám, tak zhruba těch 10-12 dní v pohodě, když děláte 3 jídla denně teplá. Litr vody to uvaří zhruba za 3-4 minuty, protože to má docela dost velký výkon, 4700 nebo 4800 W, což je na takhle malý vařič velice dobrý výkon. Je to takový malý autogen, ono to na té kameře není vidět moc, ten plamen, ale prostě je jasný, že závětří by tomu přidalo na výkonu, ale zase pokud není, tak bere to trošku to palivo víc, než kdyby to závětří bylo, ale tu vodu tu uvaří spolehlivě v rozmezí tom časovém, co jsem říkal. Dá se v té sestavě se to dá vejít do tady toho ešusu litrového a k tomu ještě třeba nějaký koření nebo nějaké drobnosti, čaj, kafe, zabalení. Takže to jsou takové dvě možnosti vedle různých těch dřívkáčů, vařičů na tuhýlích a samozřejmě ohniště, jak si připravit teplou stravu nebo aspoň teplý nápoj, když vyrazíte někam do přírody.